den man noch gar nicht. Yeah.
Trojku máme za sebou. Já vám představím Jakuba Papucha, jako student ročník 1992. Je odchovance BC Ostrava. Sedm roků boxuje klub Manej. Na své kontě má už přes 100 zápasů. Sekundanti Rikolí pro třetí kolo. Takže známe vítěze. Utkání nám končí na body. A na body všechno se rozhodčí
vítěz, borec, Zdeněk Dál, Tomáš Borec, Lado Inga, právě tím, kterou v závěru strnul vítězství na svoji stranu.